Ve středu 5. srpna 2020 proběhlo slavnostní odhalení pamětní desky nově vysazeného stromu platanu před domovem seniorů Drachtinka. Akce, která se konala před domovem seniorů Drachtinka úplně poprvé v historii, potěšila jeho obyvatele i všechny pozvané hosty. Překvapila svou originalitou i krásným poselstvím do budoucnosti. S myšlenkou výsadby stromu přišli členové pánského klubu domova seniorů Drachtinka. Smyslem je ponechání vzkazu budoucím generacím. Odhalení pamětní desky se zúčastnil starosta města pan Miroslav Krčil, pamětní listy členům pánského klubu předala ředitelka domova paní Eva Kunátová. Vikář římskokatolické farnosti děkanství Hlinsko pan Petr Vtípil platanu požehnal a poté začalo slavnostní odpoledne s hudbou, grilováním a přípitkem, jak jinak než pivem značky Platan.